Přátelé, další díl cyklu volby 2021, tedy další debata lídrů, a tentokrát jsme ve Zlínském kraji a vybrali jsme si za prvé paní Alenu Gajduškovou za sociální demokracii. Dobrý den. Dobrý den vám i divákům. A naším druhým hostem je předseda poslanecké sněmovny Radek Vondráček za hnutí ANO. Dobrý den. Vidíte to? Já si to tady opravím, já vím samozřejmě dobře, ale tady jsme udělali chybu. Mám tady napsáno Radek Vondráček, ČSSD. No a člověk nikdy neví, pane Vondráček, jak to všechno dopadne. Paní Gajdušková, kdybyste mě jako voliče měla přesvědčit, abych šel volit u voleb sociální demokracii, protože předpokládám, že každý půjde volit, k tomu není potřeba přesvědčovat. Tak co byste mi řekla? No tak zaprvé je potřeba přesvědčovat, aby lidé šli volit, protože se ukazuje, že třetina voličů ještě přesvědčena není. Takže to zaprvé. A za druhé, sociální demokracie je jediná politická strana na této politické scéně, autentická levice, moderní levice, chcete-li, která brání, ale celá léta, to, čemu se říká veřejné služby. To znamená dostupné zdravotnictví, vzdělání bez školného, veřejnou dopravu dostupnou, a mohla bych jmenovat dál. A to jsme opravdu jediní, kteří celé roky tyto veřejné služby brání. A mimochodem, každému, kdo má ještě do trojnásobku, možná čtyřnásobku průměrného příjmu, což jsou poslanci, což jsou ředitelé nemocnic, a tak dále, se dobře žije, pokud ví, že když onemocní nebo mu onemocní někdo z rodiny, tak to nebude muset zaplatit. Když ví, že nebude muset platit drahé školné pro to, aby jeho dítě mohlo vystudovat, tak se mu dobře žije. Ale kdyby to měl všechno platit a hrozí, pokud by byla vláda ODS a dalších, a to si můžeme vzpomínat, že to dělali, tak hrozí, že to nebude tak, jak je to teď, tak, jak to známe, tak, jak to mnozí lidé považují za samozřejmé. A pokud u toho sociální demokracie nebude, tak opravdu hrozí, že to nebude. Mm-hmm. Tak, pane předsedo Vondráčku, máte mě tady, tak mě přesvědčte. Já to mám asi poměrně jednoduché, když jsem z hnutí, které má premiéra, ministry, hejtmany, předsedu poslanecké sněmovny, takže na tu naši práci je vidět vlastně 8 let. A já vždycky říkám, že jsme taková strana pro opravdu normální lidi, že nemáme žádnou vyhraněnou ideologii, že každý zná, jaké jsou naše priority, a vidí, že se daří ty sliby plnit. Tak když jsme řekli, že naše priorita bude školství a že jsme investovali do naší budoucnosti, tak zrovna dneska říkal pan premiér, že vyjednání o rozpočtu vypadají, že zřejmě do školství přijde o 100 miliard více, než když jsme začínali. A to tam byl sport. Teď už je sport zvlášť pod národní agenturou. To znamená, chceme investovat do budoucnosti. Vyrovnali jsme ty dluhy z minulosti, co byly na lidech, co byly na seniorech, protože jestli nám dneska vyčítají, že zadlužujeme, ale oni žili v podstatě na dluh, protože ušetřili na seniorech. A jestliže máme teď to heslo a to číslo 20, tak a říkáme, bude průměrný příjem důchodce 20 tisíc, tak si můžete být jistý, že to splníme. Stejně tak, jak jsme splnili slevy na jízdném a nehodláme je rušit. Já bych mohl pokračovat podle toho programu dlouho, ale já prostě si nejvíc cením toho, že se snažíme hájit ty české zájmy, že jsme podle mě takovou stranou opravdu normální lidi, nechodíme nikde pískat na ulice, nechodíme nikoho napadat, snažíme se budovat, snažíme se investovat, a proto jsem rád, že jsem součástí toho projektu za ANO, že mi umožňuje vlastně prosazovat to, co já chci. Že máme trošičku kritický přístup k Evropské unii, ale na druhou stranu říkáme, my ji potřebujeme a musíme dělat všechno pro to, aby se ona třeba obrodila zevnitř, protože některé ty nápady, které nám z Bruselu chodí, tak já bych je označil jako paní učitelka minimálně za 3. No, paní Gajdušková má na to takový učitelský deníček dokonce. No.
a tam bez tak dává známky. Takže, ale řekněte, paní poslankyně, víte, pan předseda teď použil takový termín české zájmy. A to já slyším často a nevím, jestli se to někdy nestává už s prostým slovem, protože mnozí nám říkají, že jsme hlavně Evropané, že jsou tady důležitější ty evropské zájmy nás všech. Co je takový typický český zájem v vašich očích? Co myslíte? Být v Evropě. Být v Evropě? Ale to teď myslím opravdu vážně, jenom možná repliku na pana předsedu. To všechno, o čem mluvil, zvyšování důchodu a tak dále, do vysoké míry je práce sociální demokracie, toho, že ten projekt byl společný, koaliční. Počkejte, tak kdo zvyšil ty důchody teď? Ministerstvo práce a sociálních věcí samozřejmě navrhuje a musí ale schválit vláda. Máte členy koalice, jak krajské, to není žádná nevýhoda, ale vy jste řekl, vy jste se tady holedbal tím, že budou důchody 20 tisíc, já se teda ptám, máme tomu věřit? No, pokud u toho bude sociální demokracie, uděláme všechno pro to, a pokud ale se zajistí příjmy ve státním rozpočtu, protože to, co se stalo, ta sekira 120 miliard, tím, že se zrušila superhrubá mzda v této chvíli, upozorňuji v této chvíli, tak to je docela vážné. Mm-hmm. Co je takový typický český zájem, pane předsedo? Já tomu moc nerozumím. Tak já myslím, že zaprvé je dobře, že máme vlastní měnovou politiku, že nemáme euro, a v tuto chvíli je v českém zájmu nespěchat s eurem, dokud si vlastně ta eurozóna nevyjasní, co je zač a co chce. Takže to je jedna věc. Druhá věc, myslím si, že v českém zájmu bude skutečně nějakým způsobem řešit Green Deal a snažit se zastavit nějaké ty opravdu už šílenosti typu dekarbonizace, kdy opravdu nás redukují na uhlíkovou stopu. My máme velice silný průmysl, my jsme vlastně nejprůmyslovější země v Evropě. Takže samozřejmě tomu odpovídá naše energetická potřeba, náš energetický mix. A jestliže nás teďka by měli tlačit do obnovitelných zdrojů, ano, my chceme chránit přírodu, ale ono je to nejenom o tom uhlíku, ale je to třeba o to chráněných oblastech, je to o sázení stromů, je to prostě o ochraně přírody jako celku a o něčem rozumném. Já teďka si čtu opravdu články typu, že oni počítají s něčím, co se jmenuje energetická chudoba. Oni počítají s tím, že ceny energie půjdou výrazně nahoru a že střední třída se propadne se svými příjmy a někteří budou ohrozeni a chtějí na to vytvářet fondy. To už je opravdu sociální inženýrství, nad kterým hlava stojí a je to něco, čemu se prostě musíme bránit. Teď se konečně začínají objevovat kritické hlasy už z těch nejvyšších míst, těch automobilek, že ta elektromobilita asi není úplně to jediné, co bychom měli prosazovat, protože se může stát, že někteří lidi prostě nebudou mít na automobil. Počkejte, můžu vás technicky trošku natočit na té židličce, takto, aby z toho také divačky něco měli, a paní Gajdušková se dívá krásně, takže diváci... Já se udělám na paní Gajdušková. No, to je nej. Vy, nezlobte se, ale vy jste paní Gajdušková, vy jste, pane Vondráčku, praktici, politici, vy tam nejste první den. Vám přece musí být oběma jasné, že o tom, jestli bude Green Deal nebo jakým způsobem nás zasáhne, nerozhodujeme my tady. Souhlasíte, paní Gajdušková? Ne, já nesouhlasím, protože jsem dlouho dělala evropskou agendu, když jsem byla v Senátu. A nemůžeme takto mluvit, jestliže máme za půl roku být předsednickou zemí Evropské unie. A my jsme u toho. Je do vysoké míry na nás, jak se k věcem stavíme, a do vysoké míry na nás, co připustíme, co dojednáme a jako předsednická země, kam to budeme směřovat. A když jste se ptal na ten národní zájem, nebo český zájem, jste to formuloval, já jsem to tak jako trošku... Klidně národní zájem. Trošku odbyla tím, že být v Evropě. Ale ono to tak opravdu je, protože jenom jako součást toho velkého celku jsme také viditelní a jsme
schopni mít nějakou váhu v rámci globálního světa. Pan předseda mi to určitě potvrdí, jezdí po světě, i když teď za covidu se toho asi moc nenajezdilo, ale setkává se se zahraničními delegacemi a oni se k nám chovají velmi s respektem, ale vždycky je tam před tou závorkou jste členská země Evropské unie. A jestliže budeme předsednickou zemí, tak naším národním zájmem, českým zájmem, musí být toho využít do maxima. Udělat si dobré jméno, prosadit to, že musí být Evropská unie nebo v rámci těch jednání to fér. My jsme střední země, nikoliv malá, ale že to musí být fér i vůči malým a středním zemím. A tam je i o tom, jak prosazovat to, jak se dívat k energetickému mixu, jestliže já tam souhlasím s panem předsedou, že jsme prostě jedna z nejprůmyslovějších zemí v Evropě, tak přece jenom se na to musíme dívat trošku nějak jinak. Ale ceny energii nestanovuje Evropská unie, to stanovuje trh. Dobře, ale nebo burza. To, co říkal pan předseda, to nás semele. Startují raketově nahoru. To je prostě no dobře, ale to není rozhodnutí nikoho v Evropské komise třeba. Není. Třeba no, není. Je výmysl z Bruselu takzvaná emisní povolenka. Emisní povolenky prodražují energii a objevují se hlasy, skutečně jsem to četl, že teď se řeší jenom velcí znečišťovatelé, ale tam už padají i návrhy, aby emisní povolenky v podstatě měli i ti, co produkují ty emise lokálně. Tak já doufám, že se nedožiju toho, abych platil z krbu. Pane předsedo, ale ve Zlínském kraji, mimochodem, my jsme si mysleli, jak je u nás krásně čisto, je ten kraj, to se shodneme a pan Xaver nám určitě potvrdí, že Zlínský kraj je úžasný a krásný a nádherný a všechny zveme, ale to ovzduší tam taky není úplně bohvěčo. Já vám nemůžu odpustit to znečištění tam také je. A to ne, je o životním prostředí, o tom, co dýcháme my. Zasahuje do cen, já říkám, no, že málo. Způsob změny a přechod na obnovitelné zdroje a třeba tady ty emisní povolenky jsou jeden z důvodů, proč stoupají ceny energie a budou stoupat. Hned se k tomu vrátím. Jedna z věcí, kterou vám mám za zlé v tom Zlínském kraji, že jste neumožnili výstavbu nové nemocnice. Tam, kdybych bydlel, mě by to tak štvalo, když mohla být nová moderní nemocnice a jenom v rámci nějakých mocenských bojů to neprošlo. To vám přece musí být líto, když tam žijete. To nejsto opravdu, to bylo vlastně alfa omega těch krajských voleb a to byla prostě buď tady ta výstavba nebo jiný přístup. Znáte Baťovu nemocnici? No samozřejmě, takový ten Baťa moc věděl, kde to má postavit, v krásném areálu, dřevnice. Ta nemocnice je v podstatě do dnešního dosti způsobem nadčasová. A tam, když se zainvestuje a když se postaví nový příjem a nová interna, propojí se to, tak získáte komplex, který je v podstatě, já si myslím, že srdeční záležitost. To, že tam to místo urbanisticky nebylo dobře vybráno, ale hlavně způsob, jakým to bylo prosazováno, teď se to řešilo na zastupitelstvo v pondělí. Prostě ten způsob, jakým se ten projekt prosazoval silou a bez nějakého zvážení ekonomického, bez toho, že by se vůbec vědělo, co teda bude s tou starou nemocnicí například, tak to vzbudilo odpor a já myslím, že po právu rozhodl volič v volbách opačně. A každý, když řeknete, chcete novou nemocnici, každý chce novou nemocnici, ale to je jenom to A. Prostě chcete nové auta, musíte si zvážit, jestli chcete Bentley, nebo jestli chcete fungující Octavii, a jestli se chcete zadlužit. A ten kraj by to zrujnoval. Prostě za té situace nebyly předkládány pravdivé informace a kompletní informace. To vidíte stejně? To vidím naprosto stejně. Tam se ukázalo, teď, když jsme zpětně dohledávali a řešili se ty věci, jak to na tom kraji bylo a jak to udělat, abychom obnovili investice do těch stávajících nemocnic, a to není jenom do té krajské Baťovy nemocnice, ale do kroměřížské, do vsetínské nemocnice. To prostě 4 roky stálo, protože to bývalé vedení kraje to zastavilo.
a to samozřejmě neslo svoje důsledky a nese ještě, tak se zjistilo, že ty peníze tam v podstatě ani nebyly, jak to minulý hejtman prezentoval. Prostě nebylo to dobře, nebylo to košer, byl to velký problém a my se teď snažíme jako krajská reprezentace ty věci napravit a znova investovat a nastartovat to zdravotnictví jako takové. My máme ještě celkem štěstí, my jsme kraj, který má v podstatě 4 okresy, bývají 4 oblasti a každá má svoji nemocnici a my to máme relativně rovnoměrně rozmístěné. Ano, to jsou třeba na Moravskoslezský to má úplně jinak, takže my máme to štěstí, že ta základní péče je poskytována v těch bývalých okresních městech a kdyby se postavila takhle ta jedna velká, tak jednak otázka personální nebyla dořešená a potom samozřejmě někteří by byli rádi. Ale třeba pro lidi z Napajerel by to určitě byla velká výhoda, než se dostanou do Zlína. Ale všichni jsme měli obavu, jsme to viděli, že trošičku by došlo k nějaké kanibalizaci těch ostatních. A ve 3 ráno, když potřebujete se synem na dětské, tak prostě zjistíte, že jste strašně rádi, že máte v Kroměříži nemocnici. Tak to byla jen taková vsuvka. Já se chci vrátit k tomu, co jste řekl, pane předsedo, na adresu těch elektromobilů, protože já jsem tedy zatím nic takového, co vy jste tady pojmenoval v médiích, nezaznamenal. Myslím, to vaše vyjádření, ale možná zrovna jsem... včera byl nějaký rozhovor. Nechte mě to doříct. Já si to tady chystám celou dobu, jak to pěkně přednesu, chápete? Vy jste se vyjádřil v tom smyslu, že už od toho vlastně automobilky jak odchází? No ne, začínají se objevat kritické hlasy. A už se mě točíte zase. Teď byl nějaký rozhovor s panem Jánem z České Škodovky a těch rozhovorů přibývá. Některé automobilky naopak ohlašují konec spalovacích motorů. Ale já myslím, že už to prostě není takové jasné směřování, že už se opravdu objevují kritické hlasy. Mně, já jsem úplný laik, tak mě zaráží, že prostě nikdo nemluví o jiných alternativách, jako je třeba vodík, jako je třeba teďka Porsche staví velkou fabriku na syntetická paliva, která v podstatě budou ekologičtější než ta elektroauta. Nikdo neřeší uhlíkovou stopu toho elektroauta od výroby, od samého začátku, ty těžké kovy používané na baterky, nikdo neřeší, co bude. No ale s těmi ojetými auty. Pane předsedo, právě jedna z těch věcí, kterou dostaneme befelem z té Evropské unie, že my skončí... musíme hlavně se musíme opravdu vždycky bránit tomu, aby bylo zachováno v těch základních věcech jednomyslné rozhodování, aby nemohla většina přihlasovat menšinu, aby ten náš hlas měl váhu. Prostě ten Evropský parlament se dneska, to je jiný parlament, než byl před 20 lety. Tam si teďka postupně nabírají další a další z mého pohledu kompetence. A i když jsou to třeba nelegislativní deklarace a rezoluce, tak je přijímají. Vlastně se tam vytváří nějaká evropská politika. A se teda omlouvám, ale opravdu já to tak cítím, že to je prostě spoustu levičáctví, které k nám přichází ze západu. A já z toho nejsem... Evropský parlament je přímo volený, co si lidi zvolí, to mají. No ale opravdu, to nemůžeme. Já si myslím právě, že, pane předsedo, že nejrůznější jsme teď my v té střední Evropě. A že musíme být hodně slyšet, ale hlavně bychom neměli dopustit, aby ta Evropská unie v podstatě tady tímto pácháním dobra nezničila sama sebe. No to je zlatá myšlenka. Promiňte, počkejte. Máme příležitost. Paní Dejdušková, vy jste před chvílí říkala, že jste se nějakou dobu věnovala té agendě evropské. Ano. Takže o tom víte o hodně víc než průměrný občan nebo podprůměrný moderátor. Ale prosím, čím to je, že... Já mnohem častěji slyším v médiích poslední měsíce a roky, mnohem častěji slyším Evropská komise než Evropský parlament. Dřív to tak nebylo. Co se přihodilo? Proč to tak je? No, vypadá to zvenku, to že se, ta komise se, má daleko to se, vyšší to moc? Se, nemá. To se ptejte v těch médiích. Tam je potřeba znát to, jak se v Evropě rozhoduje. A tam se musí zhodnout velí a pánem smluv, je Evropská rada, což jsou zástupci výkonné moci členských zemí.
Pak je to ta Evropská komise, která říkají, že je strážcem smluv, ta musí plnit to, co je Evropská rada zadá, nebo co je v těch smlouvách. A mezi tím je ten Evropský parlament, který ještě zase konzultuje a je přímým, má přímou delegaci od občanů, je přímo volený v těch jednotlivých členských zemí. A tihle tři se musí domluvit. On ten mechanismus je v podstatě geniální a strašně jednoduchý, ale bohužel jako v podstatě to nevíme a nevíme to, média to, nevím, ve školách se to asi neučí nebo učí, já nevím, ale prostě nevíme to a my si neumíme dupnout, že prostě ty věci chceme takhle. My na to kolikrát nejsme připraveni, já to říkám s plným vědomím toho, co říkám, jo. Ono, Češi mají trošku lidský názor, ono to nějak dopadne, ale pak se divíme a v té Evropě prostě, když se to rozhodnou, tady ty tři orgány dohodnou, tak ty věci už platí. Proč a my potom říkáme, my neříkáme nic, na naše slova dojde a my jsme to takhle nechtěli, ale to už se s náma nikdo kor moc nebaví. To je ten problém. A vy jste říkal, že málo slyšíte Evropský parlament. Já mám pocit, že slyším docela často Evropský parlament, ale je málo slyšet Evropská rada. Tak. A že ze strážce smluv, což má pravdu, paní kolegyně, se stává nějaké mocenské centrum a Evropská komise si někdy začíná chovat jako nějaká evropská vláda. A to nikdo na začátku, když se Evropská unie budovala vlastně jako volný trh a jako nějaký společný prostor, tak si to možná nikdo neuměl představit. Spousta rozhodnutí se děje v podstatě na úřednické úrovni. My nemáme obsazené ty vysoké úřednické posty jako Češi. To je problém. Nejsme moc úspěšní tady to v téhle politice. Jak to? Takže takové země jako je Francie nebo Německo, tak to tam mají obsazené. Ta Evropská komise potom produkuje nějakou legislativu, která projde Evropským parlamentem a pak už je pozdě. To máte naším pravda. Parlamentem. No my už to pak musíme implementovat. Jasně. Nemusíme, není pravda. My se vyjadřujeme už už k prvním návrhům. Podívejte se, teďka je něco jako konference o budoucnosti Evropy vyhlášeno. Já jsem organizoval v poslanecké sněmovně takové přípravné setkání. Byla poměrně vysoká účast poslanců, třeba ODS to teda bojkotovala, tam nepřišel nikdo. A tam byla velice zajímavá diskuze, přirozená, a třeba jeden z těch diskutujících navrhoval, že by bylo dobré, kdyby byla posílená role národních parlamentů, kdyby třeba část evropských poslanců bylo kooptovaných z těch národních parlamentů. Protože my tady máme každodenní konfrontaci s tím, doufám, že ne konfrontaci, ale zpětnou vazbu s voliči, my tady odpovídáme, my děláme tu reálnou politiku a já prostě si nemůžu pomoct, ale v té Evropě, v tom Evropském parlamentu je ta politika odtržená. Já nevím, jak často komunikujete se svými europoslanci, navíc tam přijdete a tam vám začnou vysvětlovat, že vy jste přece členem té frakce. Vy jste český poslanec, vy jste prostě z nějaké frakce. Ano, tam to běží po frakci. Podle nějaké frakce. Teď tam byla nějaká nelegislativní rezoluce, kdy Evropský parlament naproti tomu, co domluvila Evropská rada, ti naši premiéři, co se týče toho zadlužení a toho plánu obnovy, tak parlament dokonce hlasoval, že by to zadlužení mělo být vyšší. A je zajímavé, že z našich 21 českých poslanců, teda 12, nehlasovalo pro. Ale ti, co nás kritizují tady, že se zadlužujeme, tak TOP 09, STAN a Piráti, tak ti tam hlasovali pro ještě větší zadlužení Evropy. Tak si budou muset vybrat teda. Takže Evropa se zadlužovat má. A tady je to předmětem kritiky. Prostě oni jsou v těch svých frakcích, Piráti jsou u zelených. A podle toho hlasu... Čekaj, to nám teda vysvětlete, to asi průměrný divák nebude vědět. Já jsem to zvěděl náhodou. Co to je, že, jak to říkal pan předseda, že nic neznamená, že jsme tam za Českou republiku, poslanci? To je věc, se kterou se setkáte, když potom diskutujete s těmi europoslanci, že oni jsou součástí nějaké své frakce. A ta frakce má nějakou politiku, evropskou. Ano, to je pravda. Počkej, oni jsou tam za nás, ne? A měly by být a ta delegace by měla nějak fungovat, že jo. Ale ta praxe je, já to potvrzuju slova pana předsedy, prostě ten parlament je rozdělený do frakcí, tak jak my tomu říkáme kluby u nás tady, že jo. Tak prostě jsou zařazeni do těch jednotlivých frakcí, já nevím, sociální demokraté, že jo, a já nevím, liberálové, nebo jak se všechny jmenují. A samozřejmě tam
se přizpůsobují. Takže hlasují spíš, jak? Spíš tomu, jak kdo a jak kdy, no. Tak. Mě třeba mrzí, nebo já, to byste si museli pozvat nějakého europoslance, ale nějaká česká pozice jednotná, ta mi tam chybí. Protože oni se domluvají primárně se svými partnery v těch frakcích. A tam samozřejmě jich je pár. Ale no. pane předsedo, já si pamatuju, že Sobotka to dělal teda docela důsledně, že svolával jednání s těmi europoslanci, všemi našimi, a projednovali ty věci, aby se koordinovalo to, co prosazuje na Evropské radě jako premiér a k čemu chce podporu jaksi delegace České republiky. Mm-hmm. Nevím, tak jestli to běží. S dovolením otevřel ještě jeden evergreen, teď v této chvíli, to jsou exekuce. Domníváte se, paní Gajdůšková, že je nutný zásadní zásah do českého exekučního řádu, říkám to dobře, řádu? No, tam už se kus práce udělala, novela zákona byla přijata. Pokud vím, tak neprošla teritorialita exekutorů. A to byla věc, kterou jsem prosazovala, říkám, ještě v Senátu a myslím si, že by byla dobře, protože mám konkrétní zkušenosti s tím, jak se to dělo, jak to bylo strašně složité, jak si vzájemně v rodině si na sebe dávali exekuce a řešilo se to velmi, velmi podivným způsobem. Myslím si, že by to pomohlo. Mm-hmm. Že by to pomohlo. A jinak jsem přesvědčena o tom, že je potřeba zase víc, a tady patří poděkování všem, kteří se věnují i v médiích třeba tomu, čemu se říká finanční gramotnost. Protože ty lidi by si měli umět spočítat, jestli se mohou takto zadlužit, nemohou. Ale říkám, jsem ráda, že se vlastně v tomto funkčním období podařilo už s exekucemi přece jenom něco udělat. A to v tom smyslu, že se v podstatě odstranili ty, jak bych to řekla, ty skutečně přehnané a nespravedlivé věci, které tam byly na to navázány, jako velmi vysoké poplatky exekutorům a tak dále, které byly mnohdy větší, jak celá ta jistina, kterou ten člověk měl splácet. To si myslím, že pomohlo, ale je spíš potřeba do budoucna prevence, je potřeba s lidma mluvit, je potřeba, aby měli slušné příjmy, když pracují. To je naše představa sociálních demokratů, že za prvé, když člověk pracuje, tak má mít příjem, aby se nemusel zadlužovat, aby své životní náklady zvedl. Spousta lidí zadlužených je, víte. A důchody mají po celoživotní práci být také. Pane Vondráčku, důstojné. Existuje v naší zemi něco, čemu se říká exekutorská mafie? Určitě tenhle termín já nepoužívám. S dovolením, jestli tady má někdo přímé zkušenosti s exekucí, tak já z pozice advokáta jsem opravdu byl i u těch mobiliárních exekucí, kdy jsem s plnou mocí se snažil klientovi zachránit věci, které mu odnášeli. Zažil jsem ten pocit bezmoci. Znám tu exekuci z obou stran, i za povinné, i za oprávněné. Prostě není to tak jednoduché, já sama nesouhlasím, já nejsem příznivce teritoriality, myslím si, že by to znamenalo oslabení postavení věřitelů a že by to snížilo vymahatelnost dluhu v České republice. Souhlasím s tím, že se udělalo opravdu za těch 8 let, co já jsem v parlamentu, hodně. Jenom teď kohle období jsme zvládli chráněný účet. Zrušili se dětské dluhy. Za ministra Pelikána se výrazně zvýšila kontrola těch exekutorů. Zastropovaly se náklady. To znamená, už je jedno, jestli ten exekutor přijede z Prahy nebo z Přerova, má prostě nějaký strop. Snížila se odměna těch exekutorům. Teď se podařilo, že vlastně první splátky jdou na jistinu. Já jsem opravdu zažil v praxi případy, že ta rodina byla postižena exekucí a oni nestihli vlastně splácet vysoké úroky, protože ano. Před pár lety, na začátku, ta první dekáda 21. století, tam byly vysoké roční úroky. A tohle všechno se povedlo. Zavedli jsme, že musí mít kamery. Rozšířila se, zpřesnil se ten exekuční řád, co se týče právě těch zabavovaných věcí. To všechno jsem zažil, všechno jsem hlasoval pro.
A jestli si teďka uvědomíte, já opravdu ne. Já myslím, že takové ty šílené excesy, které se prostě děly, tak už se prostě nedějí. Ne, já jsem třeba zažil, že jsem byl u klienta, který byl pronajímatel restaurace, ale ten před ním dlužil. Ten, co měl tu hospodu pronajatého předtím. A oni stejně tomu mému začali zabavovat stoly, oblepovat. A když nedáš tolik a tolik, tak za chvilku přijede Avie a naloží to. Tohle všechno už se neděje. Teď je to prostě už nějakým způsobem monitorované. Rozbije ten tak systém. Může podat vylučovací žalobu. Teritorialita sama o sobě prostě nic neřeší. Já jsem proto, aby si opravdu mohl ten oprávněný, ten věřitel vybrat svého exekutora, protože nejsou stejní. A ten nikdy problém nebude stejný. I notáře si do jisté míry můžete vybrat, ne teda v dědických řízeních a podobně, ale můžete oslovit notáře, kterého chcete, když chcete něco dělat třeba s obchodní společností. Ten problém je u těch vícečetných exekucí. Já jsem mluvila o té rodině, kde si na sebe vzájemně dávali návrhy na exekuce. Jak na sebe vzájemně? To... No, jako manželé po rozvodu si dávali a tím, že se to řešilo takhle jako každý odinut, tak to téměř bylo neřešitelné. A nesmyslné, teda upřímně řečeno, a tu rodinu to velmi poškozovalo. Já bych chtěla zdůraznit, ale že opravdu se podařilo chráněný účet, dětské dluhy, na tom velmi pracovala Kateřina Valachová s Patrikem Nacherem. A to si myslím, že je velký krok dopředu, aby se tady tohle neblahé dědictví tedy těch dob minulých dalo do pořádku, protože prostě a Patrik pokračuje, plánuje to milostivé léto, nebo spíš zimu. Uvidíme, jak to dopadne, že by ti dlužníci u státních institucí zaplatili pouze jistinu a odměnu, nějakou odměnu exekutora a že by se jim zase pomohlo dostat se z těch dluhů. Pravda je, že v exekuci je strašně moc lidí a v podstatě těch prvodlužníků je čím dál méně, když to tak řeknu, většina lidí už má těch exekucí víc a nejsou schopni to zvládat. Takže je ještě otázka potom spíš debaty o insolvenčním zákonu, než o exekucích. Požádám, ale tam není řešení. Požádám o stručnou, můžeme debatovat ještě. O stručnou odpověď, pane předsedo, zestátnit exekutory ano nebo ne? Ne. Paní Gajdůšková? Já osobně si myslím, že to jsou věci, které by stát měl mít pod kontrolou. Ale já jsem to zažil, ty soudní vykonavatele. Prostě... Kdo si pamatuje 90. léta a začátek 21. století, tak to bylo až zoufalství, protože ti dlužníci se vysmívali. Jsme na ně nemohli. Jak to myslíte? No prostě nebylo možné, na ně, byla velice nízká vymahatelnost dluhu a bylo velice těžké přes toho soudního vykonavatele. Například... Ale měli soudy svoje vykonavatele. Ano, ale třeba když jste chtěli srážku ze mzdy, tak... Vy jste si musel zjistit toho zaměstnavatele a všechny okolnosti kolem toho. To bylo opravdu velice složité vymoci. A když se to potom dalo těm exekutorům, tak přece jenom s těmi pravomocemi. Ale tam byly taky nezákony v té době a vůbec jiná atmosféra. Víte, co to je, že všechno v Čechách, jo? Že vždycky od mantinelu k mantinelu, no. Tak my jsme šli z jednoho extrému do druhého. Já myslím si, že teď jsme to trošičku vybalancovali, ale zase strhnou to kormidlo. A ze státní, myslím, že existují země, kde to nějakým způsobem udělali a že ty zkušenosti nejsou pozitivní. Takhle, vy jste se ptal tak jako kategoricky. Já jsem si myslela, že to nikdy ze státu nemělo odejít, že to stát neměl pustit jako spoustu jiných věcí, jako kritickou infrastrukturu a tak dále. Ale v téhle chvíli si myslím, že se skutečně udělalo kus práce, co se týká exekucí a tomu, aby se lidem pomohlo a aby mohli se nastartovat znova a nadechnout a žít normální život. A myslím si, že to chce chvíli čas vyhodnotit, jestli už je to tak, jak by to mělo být, jestli to prostě funguje, jestli nám dlužníci nenarůstají, jestli nám ubývají naopak to, co bychom si všichni přáli, aby ti lidé žili prostě bez problému. A pak se o tom bavme dál. Do jaké míry jsme, pane Vondráčku, v naší zemi zvládli covid a celou krizi? Když by jsme tak při troše fantazie řekli, že už můžeme pomalu dělat účet, i když vím, že nemůžeme, ale tak... No. Takový předvolební účet. Nemůžem a doufám, že se jednou najde s nějakým odstupem čas a vyhodnotí se to s chladnou hlavou.
když se rozhlídnu a že mám tu možnost právě ze své pozice, setkávám se s velvyslanci, potkávám se se zástupci jiných států, takže vesměs ta opatření byla stejná a ty výsledky byly stejné. To, co neustále slýchám od opozice, to je prostě, řekl bych, opravdu podpásovka často. To, že u nás vlastně covid, největším problém epidemie u nás byly dvoje volby v době covidu, kdy prostě se z covidu stala politika. A byly země na světě, jako příklad udávám Kanadu, nevím, jestli jsme se o tom nebavili. To už jste tady líčil v pořadu, ano, ale to prostě, je zajímavé. Že se prostě dohodli a že covid potáhnou za jeden pro vás. U nás byl takový náznak chvilku na jaře 2020, když jsme věděli, že se něco blíží a když jsme tam seděli do noci v té sněmovně a když jsme dokázali přijímat jeden zákon za druhým ve stavu legislativní nouze, protože jsme věděli, že to zapotřebí a měl jsem tenkrát krásný pocit z toho, že jsme dokázali s tou opozicí spolupracovat. Ale pak se z toho stala politika, pak se z toho stal nástroj, že bylo jak si oslabit pozici premiéra jako politického konkurenta v rámci toho politického boje a pak už asi nebyla cesta zpět. Když jsme v době, kdy přeplněných nemocnic zrušili nouzový stav, to bylo čistě politikaření, to nebyla politika, to nemělo se zdravým rozumem nic společného. Paní poslankyně, řekněte, jaké vidíte nejzásadnější chyby za tu covidovou dobu, když bychom se tak podívali zpátky? Je tam něco, s čím vnitřně vy sama nemůžete souhlasit? Třeba ty roušky, že ještě pořád jsou a já... Víte, nebylo všechno dokonale. Samozřejmě nebylo a my ty chyby přiznávat musíme. My jsme na zdravotním výboru poslanecké sněmovny zasedali od první chvíle a v podstatě se scházeli co 14 dní vyhodnocovali. Nechávali jsme si dávat zprávy z ministerstva zdravotnictví, ze školství, od hygieny, abychom skutečně nejenom sledovali, ale abychom mohli do těch věcí taky trošku vstupovat, byť ten výbor má jenom jakési doporučující možnosti, pokud neodsouhlasuje zrovna zákon. Ale mně velmi se nelíbí a jsem z toho opravdu rozhořčena, že mnohé politické strany si dokázali vzít neštěstí, skutečně neštěstí toho, že ti lidé umírali. No to už jsme zase u té politiky, já se ptám na ty konkrétní, na ta rozhodnutí. A používat to v politice, teď to je něco nepřijatelného, nehorázného, nemožného, neúcta vůči těm lidem a neúcta vůči celému tomu systému zdravotnictví, vůči zdravotníkům, vůči lidem v sociálních službách, ale i třeba prodavačkám, řidičům, kteří fungovali, v podstatě nevěděli, kdy se nakazí to oni sami a jak to budou přežívat. Jasně, a ale přesto, teď se ptám přesto na konkrétnosti. A ta konkrétnost, která si myslím, že nebyla úplně dobře, a to je to, že jsme tak velmi dlouho drželi zavřené školy. Myslím si, že tam se to mohlo vyhodnocovat průběžně rychleji a bylo to podle mého názoru zbytečně dlouho a problémy to samozřejmě neslo. My jsme ale zase ve zdravotním výboru poslanecké sněmovny chtěli na počátku, mimochodem prostě napříč politickým spektrem, tak jsme chtěli informace, jak dopadá covid na děti, jaké jsou tam klinické průběhy, jak se přenáší mezi dětmi, jak to prostě funguje. Do dneška ty informace úplně nejsou. A to si myslím, že byl problém. Chápu tu obavu. Prostě to domino toho přenosu bylo potřeba zastavit téměř za každou cenu. Když se ptáte na to, kolik to stálo, jestli něco bylo předražené nebo ne, no v té době
to nemohl nikdo počítat. Prostě nebyly roušky, tak nebyly roušky, tak se koupili za to, za kolik to kdo nabídl. Ale a říkám, bylo potřeba přerušit ten přenos, protože jinak jsme tu měli hromadné hroby. To asi říká, kdo chce, co chce. Ale v těch školách si myslím, že jsme měli to možná vyhodnocovat lépe a zvažovat více. Těžko, když bychom věděli to, co víme dnes. Na druhou stranu, v tom reálném čase asi vzpomínám, že náběh epidemie zrychlovala třeba v Izraeli právě proto, že se vrátili děti do škol, tak to tam šlo raketově nahoru. Je pravda, že u nás ten loňský podzim taky. Ale máme vyhodnocená data třeba z konce školního roku, a takže opravdu v těch školách byla ta ohniska. Takže to, že děti do 10 let v podstatě s tím covidem nemají problém, to je pravda, ale přenosu tam určitě docházelo, něco se udělat mohlo. Já, kdybych se mohl vrátit zpátky, protože mě to zasáhlo osobně, moji rodinu, určitě bych byl ještě přísnější, prostě za každou cenu. Ale v té době jsme rozhodovali na základě nějaký, vždycky na základě nějakého odborného názoru. No, ale to říkal každý odborník jinak, to byl ten problém. My jsme teďka jedna všichni už amatérští epidemiologové, ale v té době, že prostě ani ti odborníci nebyli schopni. Chyběla nám tady nějaká vyšší autorita, která by se zhodla mezi odborníky. Dobře, do budoucna budeme muset v naší zemi řešit financování médií veřejné služby, tedy České televize, Českého rozhlasu. Paní poslankyně, jste pro zvýšení koncesionářských poplatků? No, to je potřeba spočítat, jestli je potřeba navyšovat koncesionářské poplatky. Je pravda, že ta výše drží už, já nevím, kolik let, to vy asi budete vědět lépe. Ale já bych byla zásadně proti tomu, aby se rušily koncesionářské poplatky, protože to je prostě princip, který zaručuje nezávislost těch médií veřejné služby. V podstatě, jako teď to známe všichni, kdo platí, ten velí. No. A tady přes koncesionářské poplatky velí občan, velí ten divák, velí ten posluchač. Protože to platí přímo, protože to nejde přes parlament. Nedohaduje se v parlamentu tak, jak se dohadujeme o rozpočtu každý rok. Prostě ty věci tam běží. A to je prostě pro mě garance nezávislosti médií veřejné služby. Ten poplatek je pro vás garance? To, že o tom financování nerozhodují politici každý rok při schvalování rozpočtu. To, že o tom nerozhoduje třeba vláda každý rok při tom, když předkládá rozpočet. A jak jinak byste to chtěl financovat? No, podívejte, já se ptám na to. A to je podstatné. A uvědomme si ještě, že máme... že i ta média veřejné služby mají jenom část toho mediálního trhu. Zbytek je, jsou soukromá média, jsou v soukromých rukou. A jako opravdu, já věřím tomu, že všichni se snaží být objektivní a nad věcí a novináři a žurnalisté, že jaksi se snaží si nenechat příliš mluvit do své práce, ale upřímně řečeno, prostě to platí. Kdo platí, ten velí. Tohle je ten princip, proč musíme mít, chceme-li mít demokracii, chceme-li mít referenční rámec, aby občan věděl, aby měl objektivní informace, tak musíme bránit média veřejné služby. Já teda neznám jediného koncesionáře, který by velel České televize. No, ale nevelí nikdo jiný, nebo neměl by velet nikdo jiný, aspoň ne přes ty peníze, o kterých rozhoduje každoročně. To je otázka pro vás, pane předsedo. No, já jsem hned, jak jste ji položil, jsem říkal, že vy víte víc než my. No, ale já si to myslím taky. Ale já o tom nerozhoduji. Zatím, pane předsedo. Zajímavé, když se začneme bavit o poplacích, tak asi každého napadne první ta televize a ne rozhlas. A i hospodaření Českého rozhlasu není žádný větší problém. Naopak, takže asi všechno jde. Tak vy byste měl vědět, jestli jsou tam nějaké rezervy. Politik nikdy nebude chtít zvyšovat nějaké poplatky, protože jsou to v podstatě daně. Pane předsedo, až mě pozvete do svého pořadu,
No, tak se mě tam na to můžete zeptat a já vám odpovím. Jo. Jo, teď se ptám já. Tak je to opravdu otázka. Zvyšovat, nezvyšovat. Co po té České televizi chcete a co všechno má dělat. Protože já jsem organizoval nějakou debatu, když ta předchozí rada byla v Poslanecké sněmovně. Ti dotazovaní členové byli z toho špatní a já jsem říkal, to bylo úplně v pohodě, to my se většinou k sobě chováme jako poslanci mnohem hůř, to byla přátelská debata, už z toho byli nervózní. Tak já myslím, že fandím nějakým ozdravným procesům, něco se s tím udělat musí, protože jestli to teda chápu správně, tak ačkoliv díky tomu způsobu financování na konci vždycky čistá nula, tak v podstatě ubývá těch prostředků, které se tam naspořily v minulosti, ale taky víc programů. Chápu, že všechno se zdražuje, takže nějaká debata o České televizi je úplně legitimní a kritika je zdravá. Já vždycky říkám, nám říkají, jak je důležitá opozice pro práci vlády, aby vláda byla efektivní, no tak... Zvyšovat, nezvyšovat. Takže, no ne, já nejsem tuto chvíli pro zvyšování, když vlastně nevím, jestli to má být to poslední řešení. Tak teď jsme udělali to, že jsme prodloužili výjimku na DPH až do roku 2024, tím jsme pomohli České televizi, ačkoliv co se můžeme povídat, z hlediska evropské legislativy to není úplně košer. A máme teda čas se bavit o České televizi, jinak já si myslím, že je strašně důležitá pro nás. Já když vidím třeba ty Spojené státy, kde opravdu tahle televize patří tomu, tamhle tomu. Hmm. Oni jsou schopni opravdu vytvářet veřejné mínění, tak zaplať pánbu za tu naši Českou. Hmm. Jo, nemusí se mi tam úplně líbit všechny pořady, ale obecně zpravodajství je prostě super, pohádky jsou super, sport je super, takže já jsem fanoušek České televize. A teď ale... ten COVID to ukázal, že je to opravdu potřeba. A je to tak, přece jenom dostáváme tam prostor, politici, jsme v těch živých přenosech, tuhle službu žádná jiná televize neudělá. Teď jenom prostě jde o to, co všechno má ta Česká televize produkovat, jestli se tam postupuje hospodárně a to už je na vás. Pane Veselý. Tak. Děkuju. Tak jsme na konci a paní Gajdušková, teď máte nějakých 30-40 sekund sama pro sebe a tam tu je vaše kamera s gentlemanem v černém tričku a můžete říct voličům, divákům všechno, co máte na srdci. Tak já bych především do Zlínského kraje, hasičům a rodinám těch, kteří přišli o život při zásahu teď v Koryčanech, vyslovila hlubokou soustrast a hlubokou účast. A popřála všem zraněným, kteří tam u toho byli, brzké uzdravení. No a k voličům, dámy a pánové, přijďte k volbám, protože se hraje o vaše životy, o budoucnost každého z vás a vy máte při volbách jedinečnou příležitost rozhodnout o tom, jak chcete, aby to dál fungovalo. A za nás, sociální demokraty, mohu slíbit, že budeme, tak jako jsme to dělali doposud, bránit vaše jistoty. To znamená dostupnou zdravotní péči, dostupné vzdělání, dostupnou veřejnou dopravu a všechny další veřejné služby, včetně zajištění bezpečí, ale i podmínek třeba pro ty hasiče, policii, školáky a tak dále. Prostě na každém z vás nám záleží a prosím, přijďte k volbám. Děkuji. Pane předsedo Vondráčku, tak teď je vaše chvíle, máte tu druhou kameru. Tak děkuju za slovo. Já samozřejmě začnu tím, vážení voliči, přijďte k volbám, ať je ten váš hlas slyšet, ať ten výsledek odpovídá tomu rozložení názorů ve společnosti. My máme v kampani heslo Budeme za vás bojovat až do roztrhání těla. Tím myslíme, že budeme hájit zájmy našich občanů, nejenom v zahraničí, ve světě, u nás doma. Chceme, aby Česká republika zůstala taková je, aby nám zůstaly zachovány naše hodnoty, aby jsme byli pořád jedna z nejbezpečnějších zemí Evropy a světa, aby se u nás dobře žilo a ti, kteří dokážou někdy proniknout tím, někdy tou demagogií předvolební, tak ví, že životní úroveň v České republice se za poslední
léta zlepšila a vy taky víte, že když si zadáme nějaké priority, takže ty sliby plníme a že se nám to daří. Nikdy se tak nedařilo stavět dálnice jako nyní, nikdy se nedařilo tak budovat a tak investovat, jako se daří, a já doufám, že u toho díky vašim hlasům budeme i po volbách a budeme v tom pokračovat. Děkuju. No a na závěr, přijďte k volbám samozřejmě. Na závěr mám pro vás, prosím, drobný dárek, ale hodnotný zase na druhou stranu. Vixlajvantový přívěšek XTV. Víte, co je Vixlajvant? No to je vzácné, víme. A má jednu výhodu. My starší a pokročili víme. Kdo ho má na klíčích, vyhrává volby. Jo, o, takže tak to děkuji. Jsem rád, že jste přišli. Tam se dávají tyhle ty přívěšky, se dávají na klíče od motorky. Jo? No, nám to tam nemlátí. Aha. A když si dáte kovový přívěšek na motorku, tak mě to třeba úplně omlátilo řidítka. To já odcházím obohat se. Tam dávají takový měkký, tak já si to dám na klíče od motorky. Pro dnešek ale je na klíče auta to jde taky, ne? Pro dnešek se loučíme s poslankyní za sociální demokracii paní Alenou Gajduškovou. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. A také s předsedou poslanecké sněmovny a poslancem za hnutí ANO panem Radkem Vondráčkem. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Naschledanou. Vážení diváci, to bylo pro dnešek všechno a těším se na další pořad, na další diskuzi z cyklu Volby 2021.